Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od 19. hodina jsme tu opět s našimi pořady s studiem Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Gruzie je jednou ze tří zakavkazských zemí, která se rozprostírá od břehu Černého moře až po pětitisícové vrcholy Kavkazu. Karla Maříková spolu s další skupinou tuto zemi navštívila mezi 4. až 11. zářím 2018, aby se mohla podílet na několika projektech, které zlepší místním obyvatelům životní úroveň. Česká republika pomohla v Gruzii vybavit ambulanci v oblasti Omala, v oblasti Tušska, která leží téměř 2000 metrů nad mořem, a tím pomohla k rozvoji turismu, který je zásadní pro ekonomiku Gruzie a přispěla tak ke zvýšení kvality a zdravotní péče v zemi. A právě o návštěvě Gruzii si budeme dnes povídat s paní poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou. Paní Maříková, vítejte u nás. Dobrý den. My jsme se totiž naposledy setkali u mikrofonu Svobodného vysílače už dříve vedle tedy komunálních voleb i potom těsně po nich v rámci vaší návštěvy Turecka, kde jste se účastnila voleb v rámci pozorovatelské mise OBSE. Nyní se setkáváme tedy opět ve vztahu k vaší návštěvě Gruzie. Ale kdybychom měli začít od začátku vaší cesty, abychom posluchačům přiblížili vůbec podstatu vaší návštěvy, aby si někdo nemyslel, že se politici jezdí rekreovat za naše peníze daňových poplatníků kamsi do Gruzie. Tak jaký byl účel vaší návštěvy v Gruzii, co dobrého přinese nám a co Gruzii, nebo gruzínčanům, že se říká? Tak Gruzii jsem navštívila v rámci výboru pro životní prostředí, jehož jsem členem, a důvod byl, jak jste se už zmínil, v rámci projektů, na kterých se Česká republika podílela. Na začátku bychom také mohli zmínit, že jste odletěli do Kutaisi, do města Kutaisi, nízkonákladovou leteckou společností Swiss Air. Tak jenže se ty náklady spojené s tou návštěvou opravdu srazily na minimum. Žádné šampaňské, kaviár na první třídě neprobíhalo. Tak nebyl to Swiss Air, ale bylo to Vizair. Vizair, ano, pardon. Opravila. Tak šlo taky o praktickou stránku věci, jelikož z Kutaisi je přímý let z Prahy právě nízkonákladovou společností Vizair. A bylo by zbytečné jen kvůli komfortu letět do Tbilisi a pak přejíždět poté zase zpět do Kutaisi. A v Kutaisi byl vlastně naplánovaný i začátek té naší cesty, jelikož zde byl první projekt v rámci projektu České rozvojové agentury v Gruzii a jmenoval se Zvýšení efektivnosti řízení jeskyní ochráněné oblasti, který řešili odborní pracovníci správy jeskyní České republiky. Těm jeskyním se samozřejmě dostaneme, protože to je velmi hromě zajímavé, ale začneme nejdřív takovou všeobecnou otázkou, jaké mají Češi dlouhodobě renomé v Gruzii? Probíhá tam nějaká obchodní nebo ekonomická spolupráce podobného typu mezi českými a gruzínskými firmami například? Tak Gruzie patří mezi 6 prioritních zemí s dvoustranným programem České zahraniční rozvojové spolupráce. Česká rozvojová agentura se zde dlouhodobě věnuje sektoru zemědělství, rozvoji venkova, sociálního rozvoje, zdravotnictví. V nádherné, ale drsné oblasti Tušska pomáhá místním k udržitelnému rozvoji tohoto turisticky lákavého horského regionu a českým firmám naopak s pomocí usnadňuje vstup na vzkvětající gruzínský trh. Gruzínským celníkům naopak pak umožňuje bojovat s pašeráky drog s pomocí těch nejzkušenějších českých kynologů. Mě by možná i zajímalo, když navážeme na to, co jste říkala nyní, tak jak jste se dostala do této skupiny? Vy sama jste měla zájem o tuto účast v rámci projektu, který se týkal Gruzie, nebo jste byla kýmsi oslovená a na to jste nakonec kývla, že opravdu se chcete tohoto projektu zúčastnit? Tak už jsem se zmínila, jsem členkou výboru pro životní prostředí a byla jsem oslovena předsedkyní tohoto výboru a určitou roli asi hrála i znalost ruského jazyka a pak fyzická zdatnost vzhledem k tomu celkovému programu, který jsme měli. Kolik členů obsahovala vaše skupina, která odcestovala do Gruzie? Tak byli jsme 4 poslanci, 2 za hnutí Svoboda a přímá demokracie a 2 za Piráty. To byla tajemnice výboru pro životní prostředí, úřednice zahraničního oddělení a tlumočnice, jelikož výbory oproti stálým delegacím mají k dispozici také tlumočníka. Byla to dlouhodobě připravovaná záležitost v rámci tohoto projektu. Já vím, že jsme spolu mluvili, myslím, že v červenci, dokonce už jste vy věděla tehdy, že tam odcestujete v září, takže to byla dlouhodobě připravovaná záležitost.
Tak ty cesty v rámci výboru jsou vždy schvalovány dlouhodobě, je to minimálně půl, tři čtvrtě rok dopředu a připravovány a jsou také schvalovány organizačním výborem. Jasně. Vy jste potom přijeli do toho města Kutaisi, co jsme zmínili před chviličkou, a z toho Kutaisi jste cestovali do Tbilisi, gruzínské metropole. Jak dlouho trvala vlastně vaše cesta? To jste jeli asi mikrobusem, předpokládám, že? Jeli jsme mikrobusem, ano, a cesta trvala přibližně 7 hodin, ale ne, že by byla zase tak dlouhá, cestou jsme se ještě navštívili, jsme jeskyní pevnost a současné jeskyní město, takže během té cesty jsme měli zastávky a ta cesta i s těmi zastávkami trvala 7 hodin přibližně. Jaká je vlastně vůbec situace v Gruzii v rámci bezpečnosti srovnatelná třeba s námi? Nemyslím ani tak, co se týče volného pohybu, ale byli jste třeba varováni, abyste se nezdržovali příliš daleko od vaší skupiny. Probíhala tam třeba nějaká doporučení v tomto směru? Tak Gruzie je zemí poměrně bezpečnou. Kriminalita vůči cizincům je zde úplně minimální, avšak i přesto je vhodné dodržovat určitá opatření, jako všude v cizině, ve městech s vysokou koncentrací lidí, jako je třeba Tbilisi, se vyskytují kapsáři a drobní zloději, proto není dobré nechávat své osobní věci bez dozoru. Nedoporučuje se cestovat do oblasti Jižní Osetie a Abcházie. Doporučuje se vyhnout taky velmi pravděpodobným konfliktům na hranicích, ale jinak je Gruzie bezpečná země a myslím si, že ani sama žena na ulici ve večerních hodinách se nemusí bát. Jak to bylo řešeno třeba s tlumočením, kterého jsme se tu už částečně dotkli? Měl jste po celou dobu sebou přiděleného překladatele, který operativně tlumočil veškerou vaší komunikaci, nebo se lze v Gruzii úplně v pohodě dorozumět v ruštině, kterou vy ovládáte? Takže ruština tam s ruštinou tam nebyl problém asi. Tak jak jsem se už zmínila, výbory oproti stálým delegacím, jehož jsem předsedkyní OBSE, mají k dispozici tlumočníka. Ale jinak se v Gruzii dá dobře domluvit, zvláště ze starší generací rusky a naopak z mladší generací anglicky. A anglicky dobře zde mluví i malé děti. Je to v podstatě paralelní jazyk, který oni se učí už vlastně od malinka, takže to asi není problém. Něco jako ve skandinávských zemích. Ano. Jaký je v Gruzii aktuální časový posun? Vlastně o kolik hodin je tam méně? Je o 2 hodiny dopředu. Dopředu. Takže méně jako doprava, to znamená minus. V rámci letního času, že? To znamená, že my budeme mít podzimní čas, takže to bude o hodinu. Je to tak. Asi tak. To je taková složitá matematika trošku. Je tam i jiná norma zásuvek, teď mě napadlo, než třeba ve střední Evropě museli jste mít nějakou redukci, abyste si mohli nabít mobilní telefon nebo notebook, případně ho zapojit. Žádná redukce nebyla zapotřebí, jak notebooky, telefony jsme běžně nabíjeli jako u nás. Čím se platí vlastně v Gruzii? Jaká je tam měna a kolik je to českých korun zhruba tak? Tak gruzínskou měnou je jeden gruzínský lari, mezinárodní zkratkou je GEL. V Gruzii je stále o něco levněji než v České republice, ale ceny se mění a postupně rostou. A ten rozdíl cen je velký podle toho, zda se pohybujete v restauraci v západní provincii, nebo jde o podnik pro turisty, kde ty ceny jsou samozřejmě o něco vyšší. A vy jste okusila místní kolorit v rámci místních restaurací, místní pokrmy, nebo jste si pohybovala právě v těch restauracích, které vás nebudily obavy z toho, co byste mohla eventuálně dostat na stůl? Tak okusila jsem jak v restauracích, ale tak jelikož jsme asi se k tomu i dostaneme, navštívili Horní Omalo, tak jsme okusili i všichni, celá delegace, i jejich místní pokrmy. Ano, na to se velmi těší. Vaše profese je úzce svázaná se zdravotnictvím. Zkuste nám popsat, protože mnozí lidé u nás mají přece jenom pocit, že v těchto zakavkazských zemích panují velmi zaostalé poměry v rámci zdravotnictví, téměř co si jako středověk. Zkuste nám popsat, v jakém stavu se nachází zdravotnictví v Gruzii. Tak jelikož jsem tam byla s výborem pro životní prostředí, tak jsem neměla možnost navštívit nemocnice v Gruzii, ale navštívili jsme ambulanci v Omalu, kde Česká republika pomohla vybavit místní ambulanci a sanitku pro první pomoc, nebo spíš to je terénní vůz sanitní pro první pomoc. V horách je zdravotnictví na velmi nízké úrovni vzhledem přístupnosti. Samozřejmě, pokud vám jde o život, tak jste rádi za každou první pomoc. Každopádně, co se týká hygienických podmínek, asi běžné ošetření bych zde zvažovala. Každopádně mě překvapilo, proč třeba Česká republika nebyla například do takové ambulance schopna dodat nepotřebný nábytek vyřazený třeba z našich nemocnic, který by zde určitě uživili, například běžnou praxí je vyřadit nemocnice dneska nepotřebné lehátko, skříně, postel, a oni by za to byli určitě vděční a nás by to téměř nic nestálo. Nemohu však posoudit, jaké je zdravotnictví pak v těch velkých městech, asi se to určitě bude lišit podle velikosti města a koncentrace
koncentrace lidí a zda třeba půjde o soukromou kliniku nebo státní zařízení. Teď mě možná napadlo s tím nábytkem, s těmi lehátky a tak dále, jestli by třeba nebylo výhodnější pro gruzínské firmy zapojit, i co se týče zaměstnanosti, že by měli možnost právě vyrábět a vyrábět to přímo na místě a dovážet do těch nemocnic na místě, než složitě transportovat s, já nevím, s několika tisíc kilometrů. Možná by to byla dražší cesta, než v podstatě tyhle věci zajišťovat úplně přímo na místě, ne? A asi těžko, nemohu to posoudit, jak by to vyšlo, ale pokud tam dochází třeba k nějakému obchodnímu transportu, tak převoz, myslím si, nějakého nepotřebného materiálu v nějakém omezeném množství by asi nebyl problém. Těžko říct, říkám, nemůžu to posoudit. Jasně. V podstatě vy tady nemůžete porovnat, jaký je třeba kontrast mezi venkovem a většími aglomeracemi. Nemyslím ani tak pouze v podmínkách poskytované zdravotní péče, ale co hlavně co se týče přístupnosti těmto zdravotním službám. To v podstatě nemůžete porovnat. Tak u nás v České republice je rozdíl životní úrovně ve městě a na venkově totožná. V mnoha zemích tomu tak ale není a Gruzie je jednou z nich a to ve všech směrech. Kontrast je velmi znatelný, co se týká nižší životní úrovně, dostupnosti zdravotní péče a služeb. My v České republice jsme zvyklí na to, že běžně si dojedeme, kam potřebujeme, ať je lékař na malém městě, tak úroveň toho zdravotnictví je stejná téměř jako v těch velkých aglomeracích. A i ty služby jsou téměř totožné. Co třeba hygienické podmínky mě tak napadá? Dbají tam úzkostlivě na sterilitu, prostředí, jednoduše standard, na který jsme přece jenom u nás na západě zvyklí, tak jak se tam dodrží tyto podmínky? Tak zase, jak říkám, v nemocnicích nemohu posoudit. Asi se to bude lišit, zda půjde také, ale i v těch nemocnicích o státní zařízení nebo nějakou opravdu soukromou kliniku. Ale jako jsme navštívili jen tu ambulanci v Omalu a zde, co se týká sterility a našich standardů, úroveň naprosto jiná. Nutno však podotknout, že doposud v této špatně dostupné oblasti nebyla první pomoc naprosto žádná. A ač Češi si neustále stěžují, tak úroveň zdravotnictví je u nás opravdu na velmi vysoké úrovni oproti východním zemím. K těm detailním popisům, jakým způsobem to tam chodí a probíhá v rámci venkovských oblastí Omala, Tužska a tak dále, se samozřejmě dostaneme. Ale zkusme to ladit ještě tedy ve všeobecné rovině. Předpokládám, že tu příliš nekvete asi biznis soukromých pojišťoven. Mají asi jednu jedinou státní pojišťovnu, že? Dozvěděla jste se tam tyto věci nebo vůbec? Pojištění v Gruzii není povinné. Určité ošetření je hrazeno státem, ale nad jeho rámec si musí Gruzíci vše hradit. A často se stává, že se skládají pak na ošetření nebo operaci příbuzného celá rodina a pak po zbytek života to splácí. Tak to je velmi nemalá úroveň tady v rámci toho pojištění. Asi si tam mnozí nemohou dovolit a radši stonají nebo nějakým způsobem neřeší ty své zdravotní problémy, než aby se měli zadlužit na několik let dopředu i na další generace. To si asi tak dokážeme představit. Ono je to hlavně daný, že jsou na to tímto způsobem zvyklí. Ono to je něco jako v Americe, kde také nemají povinnost zdravotního pojištění a ač by na něj třeba, že ho měli, tak prostě jsou zvyklí na to, že to tam takhle funguje. Takzvaný Kajtrův systém, respektive řízená péče. Něco podobného, jako tady chtěla zavíst ODS v čele s Tomášem Julínkem, že v roce 2007. Naštěstí se to nepodařilo. Sikrtem a tak dále. Je to tak. No. Přistupme tady k tomu, proč jste vlastně do Gruzie odcestovala konkrétněji. Teď v odlehlém vysokohorském regionu Tužsko se v současnosti nachází zhruba 50 vesnic, které jsou obývané pouze v sezóně od května do října. Nejbližší zdravotnické centrum se nachází ve 4-hodinové vzdálenosti od Tužska ve městě Achmeta. Ambulance v samotném Omalu byla postupně dovybavena i terénním sanitním vozem, což jste zmínila. Co je Omalo vlastně za oblast? Kde se nachází tento region? Tužsko a konkrétně tedy Omalo, kam jste cestovali? Tak Omalo je hlavní vesnice v historické oblasti Tušetie na severovýchodě Gruzie. Nachází se na severním svahu Velkého Kavkazu poblíž hranic s Ruskem na nadmořské výšce 2000 metrů nad mořem. V roce 2002 byla obývána 58 lidmi a administrativně spadá do okresu Achmeta v kraji Kachetie. Vzhledem k vysokohorské a odlehlé poloze je vesnice po většinu roku nepřístupná. Jedinou dopravní spojnicí je horská silnice z Pšavely přes průsmyk Abano. Vesnice se člení na Dolní Omalo a Horní Omalo, které jsou od sebe vzdáleny přibližně 1,5 kilometru. V Omalu pak sídlí správa Národního parku Tužsko a nachází se tam také Národopisné muzeum. Vzhledem k té nepřístupnosti zdravotní péče byla místní ambulance vybavena právě, jak jste se zmínil, Českou rozvojovou agenturou terénním sanitním vozem a pomohli vybavit místní ambulanci. Jak dlouho trvala cesta z Tbilisi do Omala? Také těch 7 hodin, jako jste cestovali z toho Kutaisi, nebo to bylo kratší?
Tak cesta trvala přibližně 5 hodin, ale je to vždy závislé na tom počasí a vzhledem k tomu špatnému terénu je nutná velmi pomalá jízda. Dokonce stanice BBC tuto cestu označila za 10 nejnebezpečnějších cest, čemuž skutečně asi ten terén odpovídá a vyplatí se mít místního řidiče, který tu cestu opravdu dobře zná. Vy jste tam byli v září, to je ještě jaksi koneční termín toho, kdy se tam může cestovat. V říjnu by to třeba už nešlo do těch oblastí, které jste navštívili. Ano, je to tak, že na přelomu září-října už se ta cesta uzavírá a už není možné se tam dostat. To znamená, že kdo tam zůstane, tak ten tam musí potom přebýt celou zimu. V podstatě ty vesnice v Omalu jsou obývány, jak jsme zmínili, od května do října. To znamená, že potom tam zůstávají opravdu ti nejotrlejší starousedlíci, můžeme to tak říct. Ano, asi tak, kteří jsou opravdu zvyklí přečkat tu zimu, protože oni ty své domečky, k čemuž se asi pak dostaneme, vlastně nemají vytápěné, maximálně v nějaké té společné místnosti mají pak kam na třeba na tuhá paliva. Ano, tomu se dostaneme fosilní paliva. Tak jaké dopravní prostředky jste použili? Opět mikrobusy asi, že do Omala? Jde tam vůbec mikrobusy nebo terénní vozy spíš? Použili jsme terénní vozy s náhonem na všechny 4, jak jsem se zmínila, ten terén do hory je přes nespevněnou cestu lemovaný srázem a proto i vzhledem k vysokohorské a odlohlé poloze je vesnice po většinu roku nepřístupná. Tady, to je docela adrenalin, když jste tam jeli, měli jste asi strach docela, když jste se dívali na ten sráz a jak blízko jste jeli právě vůči tomu kraji srázu podél té silnice nebo na té silnici. Tak ta cesta je velmi úzká, že je opravdu problém ne na všech místech, nebo těch míst je úplně minimum, kde se můžete vyhnout, když je protijedoucí vůz proti vám jede, ale myslím si, že to stojí za to. Proti vám tedy nic nejelo, nemuseli se potom couvat a vrátit se zpátky. Někde to museli zastavit a pustit a naopak někde museli pustit zase nás. No, vy jste právě říkala, že tam nejde se vyhnout, to znamená, jak jste to řešili? Těch míst, málo pár těch míst tam je, kde se to dá, jo? Ale někde se to skutečně dá. Jasně. Věnují Gruzínci péči opravám vozovek nebo byla infrastruktura, komunikace, silnice značně zanedbaná? Tak provoz na silnicích a ulicích má takový balkánský charakter a není obvyklé, aby se na dvouproudové silnici míjela vedle sebe 3 vozidla, někdy 4. Silnice, která na mapě vypadá jako poctivá okreska, se v reálu může jen kousek za městem rychle změnit ve štěrkovou cestu. To je tím pravděpodobnější, čím dál se od Tbilisi. Na silnicích kromě děr často potkáte také ale polehávající a postávající krávy či jiná zvířata, a to opravdu už za okrajem velkých měst a jev je natolik běžný, že se místní ani nevzrušují a krávy v klidu objíždějí. Ono je to i dáno tím, že u nás asi kdyby jste potkal někde takhle volně nějakou krávu, tak by není na to zvyklá, na ten provoz, tak by splašila, ale u nich prostě ty zvířata jsou na to zvyklí takhle běžně být v tom provozu, tak jsou naprosto v klidu a i ty řidiči. Tak to je ale ještě velké. Zmínila to, že v Gruzii ještě opravdu do dlouhé doby nebyl řidičský průkaz. Řídil prostě tak, kdo se kdo naučil. Ono ten styl jízdy i podle toho odpovídá. A byli jsme informováni, nevím, co je na tom pravdy, že autoškola se tam skládá na parkovišti a odborní vedli takovou diskuzi, že bylo dobré, aby jezdili i s těmi potenciálními řidiči do města, ale prej nikdy kde ta v provozu autoškolu neviděla, takže asi zůstali pořád na tom parkovišti. To je vtipné. A učí tam třeba i takové, jak obět krávu nejlépe v rámci autoškoly, tak to tam asi neučí, že? To je přirozené. Ale to všim. Jaká byla krajina potom, když jste cestovali z Kutaisi, ale z Tbilisi do Omala, do Tušska, tak jaká byla krajina v Gruzii, když jste projížděli, co vám třeba utkvělo v paměti během té dlouhé cesty, 5-hodinové cesty z Tbilisi do Omala, kudy jste jeli? Tak musím říct, že krajina v Gruzii je opravdu nádherná a pohled na majestátní Kavkaz je nezapomenutelný. Není nic neobvyklého, že vám cestu, jak jsem říkala, zaterasí stádo ovcí nebo krav, ono to má své určité kouzlo a máte pocit, že jste se opravdu vrátili v čase. A nezapomenutelná je i samotná cesta do Omala, horská silnice z Pšavely přes Prusmik a Banu. Karla Maříková, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, je naším dnešním hostem. Povídáme si o jejím absolvování cesty do Gruzie v rámci projektu vybavení zdejší ambulance novými lékařskými přístroji a technologiemi a také o jeskyních, na které také přijde řeč. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, zdraví vás Svítek. Po písničce, která právě začíná, budeme pokračovat dál. Hezký večer. Písnička nám dohrává, jsme tu zpátky. Zdraví vás Svítek od mikrofonu. Naším hostem dnes v dnešním vysílání Svobodného vysílače je stále
dále Karla Maříková, poslankyně Hnutí svobody a přímá demokracie, se kterou si povídáme o její cestě do Gruzie v rámci projektu vybavení zdejší ambulance novými lékařskými přístroji a technologiemi a také o projektu České rozvojové agentury a také o projektu v rámci jeskyního komplexu. K tomu se také dostaneme, bude to velmi zajímavé. Vy jste se dříve zajímala speciálně o tuto lokalitu Tuštská, nebo proč jste se soustředili zrovna na tuto oblast Omala? Bylo to v rámci toho projektu? Tato oblast byla vybrána výborem pro životní prostředí a bylo to vzhledem k projektům rozvojové agentury v oblasti životního prostředí, o které jsme se už zmiňovali. Jaká byla vybavenost ambulance v Omalu, kdybyste měla popsat podmínky, které tam panovaly dříve, jaké zdravotnické přístroje, vybavení tam například měly? Vy jste to tu část ještě zmínili, to bylo přímo jako poměrně nevalného charakteru, ale kdybychom to měli teda detailně popsat, co tam bylo, co tam nebylo? Tak v odlehlém vysokohorském regionu Tuštsko se v současnosti nachází zhruba 50 vesnic, které jsou obývané pouze v sezóně od května do října, jak už jsme se zmiňovali. Nejbližší zdravotnické centrum se nachází ve 4-hodinové vzdálenosti od Tuštska ve městě Achmeta. Vzhledem k té atraktivitě regionu a sílícímu turistickému ruchu se stávalo stále nezbytnější mít možnost dostavit se urychleně i do odlehlých a obtížně dostupných míst v horách. Ke zvýšení dostupnosti a kvalitní lékařské péče v Tuštsku byla v rámci právě projektu rozvojové agentury vybavena ambulance v centru chráněné krajinné oblasti Omalu terénním sanitním vozem a v roce 2016 pak byly dodány potřebné zdravotnické přístroje vybavení jako například defibrilátor s monitorem EKG, resuscitační hrudní pumpa, infuzní dávkovač či neinvazivní dýchací přístroj. A pak v neposlední řadě se konala také série speciálních školení o zásadách poskytování první pomoci a správného používání dodaného vybavení. To znamená, vy jste tu hovořila právě o tom defibrilátoru s monitorem EKG, resuscitační hrudní pumpě, infuzním dávkovači nebo právě tom neinvazivním dýchacím přístroji. Takže tohle je teď běžnou součástí zdejší ambulance v Omalu tady v rámci toho vašeho projektu, i co jste dovybavovali postupně. Tak běžnou výbavou to zřejmě nebude, také proto byla v rámci toho projektu těchto přístroji vybavena tato ambulance. Vy budete asi, předpokládám, dále sledovat, nebo dokonce budete ve spojení se zdejšími lékaři, nebo se tady v tom případě jednalo o jednorázovou záležitost? Tak v tomto případě se jednalo pouze o návštěvu této oblasti v rámci oblasti životní prostředí a z toho důvodu jsme se setkali pouze s lékařkou a místní zdravotní sestrou, které tam v tu dobu sloužily a nijak nadále spolu v kontaktu nejsme. Na tom venkově vy jste se dorozumívali právě v ruštině, protože to byla zřejmě předpokládám starší generace těch sester, které tam sloužily, to znamená, že ta komunikační bariéra tam nepředstavovala nějaký přílišný problém mezi vámi. Tak s místními obyvateli jsme se domluvali buď rusky, někteří ty mladší už mluvili anglicky. Co se týče personálu té ambulance, tak mě docela překvapilo, že ani lékařka, ani sestra neuměli ani anglicky, ani rusky. Takže gruzínsky. Ptali jsme se na to, jak se domlouvají s pacienty, pokud jsou to turisté, tak nám řekli, že se vždycky nějak rukama, nohama domluví. Pokud samozřejmě ty ruce nebo nohy nemají zlomené nebo nějakým způsobem poraněné. V rámci České rozvojové agentury se rozvinulo partnerství ve vztahu k ochraně velkoplošného chráněného území v Gruzii. Povězte nám o tom něco blíže. Jedná se o zatím jednu z turisticky netknutých oblastí asi, že? Tak naše zkušenosti ze střední Evropy předáváme vlastně vzdálené zemi, která se rozprostírá od hřebenu Černého moře až po pětitisícovku Kavkazu. Sakartvelo, jak ji nazývají Gruzinci, je dosud nepříliš poškozeným přírodním klenotem, ale i jednou z nejstarších kolébek zemědělství. Právě do těchto míst směřuje v rámci české rozvojové spolupráce naše podpora. Nový impuls již existujícímu partnerství přinesla v roce 2011. Schůzka ministra životního prostředí České republiky a Gruzie. Z nich vzešlo právě společné prohlášení, které mimo jiné posiluje dvoustrannou spolupráci v oblasti ochrany biodiverzity, změny klimatu a plnění mezinárodních mnohostranných dohod o životním prostředí. Čím se vyznačuje tato chráněná krajinná oblast? Jak byste ji třeba popsala? Horské hřebeny, soutěsky, údolí. Co bychom to mohli najít za nějaké přírodní skvosty nebo unikáty, klenoty, jak se tomu říká v těch cestopisních materiálech vždycky? Jaké klenoty tu můžeme najít a tak dále?
tak jde o jednu ze skutečně pozoruhodných částí Kavkazského masivu. Jde o jakousi kapsu ukrytou za hlavním hřebenem Kavkazu v severovýchodní Gruzii, hraničící s ruskými oblastmi Čečenskem na severu a Dagestánem na východě. Dostat se do tohoto území je možné pouze přes vysokohorská sedla, nejčastěji Abano, které lze překonat vozem. A právě nadmořská výška a přístupových bodů je pro charakter vegetace a tedy přírodního prostředí jak celku v tomto území rozhodující. Zejména co se lesní vegetace týče, je území Tužska přinejmenším v rámci gruzínské části Kavkazu zcela výjimečné. Zatímco na západním Kavkazu pokrývají lesy, jimž dominuje jedle kavkazská a smrk východní. Směrem k východu tyto dřeviny naopak ustupují a ve středních a vysokých polohách převládá buk. Už cesta do Tužska je sama o sobě díky exponované úzké cestě velkým zážitkem, jak už jsem se zmiňovala, a vzhledem k občasným sesuvům půdy se ne vždy také jistým koncem. Vy jste tu zmínila, tak možná si trošku odskočíme sousedství, právě to jsem vůbec nevěděl, s Čečnou, s Čečenskem a s Dagestánem. Nepociťují místní obyvatelé určité riziko pramenící právě se sousedství s těmito poměrně nebezpečnými zónami? Tak, já si myslím, že už se na to celkem zvykli, ty hranice jsou hlídané, samozřejmě jsou tam, jak jsme se už zmiňovali, pašeráci a pašují se drogy, s čím si pomáhá Česká kinologická společnost. Takže to vyznělo tak jako, že Česká kinologická společnost jim pomáhá s tím pašováním drog. Ne, pomáhá jim s ochranou těch hranic samozřejmě a odchytem těch pašeráků. Jasně. Jak jste se vyrovnávala, třeba to mě napadlo, s přechody do různých nadmořských výšek. Třeba do vesničky Omalo se musí překonat horský pás převyšující 3000 metrů. Samotné Omalo potom leží, to horní a dolní Omalo leží potom téměř v 2000 metrech. Nepociťovala jste třeba nějaké závratě, netočila se vám hlava například z těch prudkých přechodů? Celá ta skupina jsme počítali s možností horské nemoci, tak jak to běžně bývá, ale nikdo neměl žádné problémy a jak jste se zmínil, je nutné překonat tu výšku 3000 metrů, nepobýváte v ní trvale, takže myslím si, že i to mělo samotný vliv, že nikdo neměl žádné problémy. To se musí znamenat taky postupně, že vy nejste zvyklá zdolávat horské hřebeny, spíš jste zvyklá na souboje v Poslanecké sněmovně, předpokládám, že byste spíš asi preferovala ty kopce asi, že? Asi jo. Nachází se tu spousta různých vesniček, anebo tu lidé spíše žijí v drobných osamocených sídlech nějakých, nebo jak se tu lidé usazují vlastně v těchto oblastech? Tak než k usazování dochází spíše k vylidňování, protože mladší generace odchází do měst, kde je pro ně život jak komfortnější, tak mají možnost lépe placené práce, ale komfortnějšího bydlení. V horách je jejich jediná možnost obživy pastevectví a zemědělství, ale lidé žijí spíše v malých uskupeních. Ono to zní tak nějak romanticky, lákavě právě pobývat v těchto chráněných oblastech, chaloupka a tak dále, ale v podstatě člověk se musí nějakým způsobem uživit a je drcen právě těmi ekonomickými nároky v rámci civilizačního rozvoje, které drtí tyhle záležitosti. Takže ty projekty, které jsou realizovány v rámci udržení určité životní úrovně a podpory právě života v těchto oblastech, tak řekl bych, že jak si natahují něco, co v dlouhodobějšího hlediska asi nelze udržet, že? Je to tak, když se nad tím zamyslíte, tak ty možnosti jsou dvě. Buď ho budou podporovat tím způsobem, že se tam zvedne cestovní ruch, anebo samotný ten způsob života by asi časem skutečně odumřel příchodem mladší a mladší generace. Jak vypadá zdejší architektura, z čeho si třeba lidé stavějí domečky, jak vůbec vypadají i třeba v rámci zajištění zabezpečení proti třeskutým mrazům, které tu jsou asi opravdu velmi tuhé přes tu zimu, jak jsme se zmínili, od října do května? Tak domy se stavějí štědiče, jsou velmi prosté, vytápění, jak už jsem se zmínila, je minimální. Většinou je ve společné místnosti v kamnech na tuhá paliva a z toho důvodu na zimu většina lidí odchází z hor. A my jsme navštívili v Gruzii na začátku září a už tu dobu tu byla ranní teplota 10 stupňů Celsia a přes den vzhledem k horám také není příliš vysoká. Samozřejmě jsme už mnohem zhýčkanější a už při těchto teplotách jsme zvyklí topit, zatímco místní jsou mnohem otužilejší. Teplá voda je zde pak opravdu komfort. My jsme měli vlastně teplou vodu pouze ve večerních hodinách.
A to není standard, teplá voda ve večerních hodinách, to jste se museli i nějak vybojovat, nebo to bylo normální? Kde se ohřívá vlastně vůbec? Asi bojlery tam asi neexistují, že? Bojlery tam neexistují, není to asi standard, jsou to ale opravené domečky, které fungují jako penziony právě v rámci projektu České rozvojové agentury. My jsme byli ubytováni zvlášť muži a zvlášť ženy a třeba musím říct, že kolegové neměli tu teplou vodu ani ve večerních hodinách, netekla. Tedy, tak to jste si vybrali dobře, to možná bylo spíš kvůli tomu ubytování, ne, že ženám preferenčně tu vodu pouští spíše než mužům, že asi to bylo spíš, kde jste si zrovna vybrali to ubytování, kdybyste si vyměnili ty pokoje, tak by to zase teklo jim a ne vám, že? Možné to je, no. Jasně. Třeba, že se bavíme o chráněné oblasti. Místní tušové asi mohou, předpokládám, v rozumné míře samozřejmě těžit a používat dřevo pro vlastní potřebu, řekněme vytápění, tepelné zpracování, pokrmu a tak dále, a tak dále. Tak jedinou možností tušů, jak vytápět tuhými palivy a zdroj pak zbývá jediný a to dřevo. Snaží se být velmi teda šetrní a to z toho důvodu topí opravdu, jak jsem se zmínila, a velmi málo a to třeba jen večer, i když jsou teploty pro nás velmi chladné. Například společnost Vatrat tu prováděla projekt Teplo do škol, kdy poukazují na nedostatek fosilních surovin pro vytápění v Gruzii. No a to nás od problému vytápění tak trošku oslým můstkem přenáší, přesouvá na školství. Měla jste se tu možnost třeba nějakým způsobem seznámit vůbec se školstvím v té úplně nejelementárnější, nejzákladnější rovině? Za to třeba existují školy a jak z tak roztroušených třeba vesniček probíhá školní docházka, pokud vůbec probíhá? Tak tento projekt, o kterém jste se zmínil, navazuje na problematiku nedostatku fosilních surovin pro vytápění v Gruzii. Cílem toho projektu bylo vypracovat podnikatelský plán, který by mapoval situaci ve vybraných školách a informoval o zdrojích biodopadů v regionech. Podnikatelská strategie předpokládá provozování česko-gruzínské firmy zaměřené na dodávku, instalaci a servis topných systémů na bioodpad. V důsledku toho projektu vznikne podnikatelská činnost v oblasti, která v Gruzii vlastně zcela chybí. Současně by vyškolení specialisté, technici byli schopni systém centrálního zdroje tepla instalovat a i servisovat. Co se týká těch škol samotných, tak nebyl bohužel prostor zde je navštívit, ale velice mě překvapilo, jak už jsem se zmiňovala, že i malé děti zde hovoří plně anglicky. Nemohu teda posoudit, jaký je technický stav těch škol, ale co jsme měli informace, tak třeba ta úroveň asi nebude úplně nějaká nízká, jelikož opravdu už od základní školy se tam děti učí cizí jazyk. Vy jste se tam samozřejmě setkávali s místními obyvateli, starousedlíci, ti asi nejsou na turisty příliš zvyklí. Jak k vám přistupovali, jak probíhala komunikace s nimi mezi vámi? Byla vřelá nebo k vám přistupovali spíš s nedůvěrou? Podařilo se vám jí třeba rozptýlit, pokud tam ta nedůvěra samozřejmě byla? Tak místní i v odlehlých oblastech jsou na turisty zvyklí, jelikož i přes špatnou přístupnost odlehlých oblastí lákají milovníky vysokohorské turistiky. A naopak jsou velmi přátelští. No, vidíte to. Buduje se tu třeba nějaká, nevím, turistická infrastruktura, třeba označování páteřních turistických tras nebo oprava nějakých mostků přes prudké horské toky, nebo tu lidé podnikají různé výpravy, turistické výpravy, treky, takzvané skutečně na vlastní pěst s netknutou přírodou bez nějaké, řekněme, logistiky, která by jim tu turistickou cestu usnadnila. Tak, jak už jsem se zmínila, cestu, kterou jsme absolvovali, označila BBC za jednu z 10 nejnebezpečnějších a tu musí absolvovat také turisté. Na jednu stranu by si možná někdo řekl, že je to škoda, jelikož by se zvýšil turismus v oblasti, což by přineslo i investice. Na druhou stranu právě tato regulace turismu díky nedostupnosti je jakousi zárukou ochrany přírody. Pokud by se zde začaly vystavovat cesty, došlo by k zvýšení turismu a tím i zvýšené ohrožení pro chrán. Oblast. A turistické trasy jsou samozřejmě pak označeny, jsou k dispozici turistické mapy a průvodci. Teď mě napadlo, čím se vlastně starousedlíci tušové ve zdejších oblastech živí, když jsme tu načali právě tu ekonomickou tíhu, která samozřejmě vábí opravdu nebo atraktivizuje spíše ty velké aglomerace nebo větší města pro mladé lidi, kteří přece jenom v těch venkovských oblastech nechtějí setrvat v rámci pokračování jejich života v produktivním věku, takže tady pěstují, řekněme, tradiční drobné zemědělské dovednosti jenom k vlastní obživě, co třeba příznačná pastevecká kultura. Je tu pastevectví častým jevem?
Tak je to, jste se zmínil, zemědělství a pastevectví. Můžete zde vidět volně pohybující se ovce, krávy, které jsou zdrojem nejen masa, mléka, ze kterých pak vyrábí sýry a máslo. Ovce jsou také zdroje vlny. Mimořádně zajímavá je historie a způsob tuského pastevectví. Zatímco léto tráví tušové se svými stády ovcí v horách a na zimu se naopak pak přesouvají do přibližně 200 km vzdálené lesostepní oblasti Národního parku Vašlovany při východní hranici Gruzie na takzvané zimní pastviny. Přesun začíná v druhé polovině září a trvá více než měsíc a návrat je možný teprve v době, kdy jsou horská sedla opět prostupná, tedy koncem května. Znamená každý den, když to teď narychlo propočtu, tak to je tak zhruba 8-9 kilometrů musí projít, aby to za 30 dní zvládli těch 200 kilometrů zhruba. Je to tak? To je dost, to je dobré tedy. Co třeba prodej vlny, jak jsme tu zmínili, v rámci ovcí, tvoří tohle značnou část jejich ekonomického příjmu, který jim potom dovoluje samozřejmě v té oblasti zůstat se trvat? Tak my jsme měli cestou zpět z Omala navštívit podnik na zpracování vlny, ale vzhledem k tomu, že nás opravdu tlačil čas, jsme to už nestihli, ale šlo o také další projekt České rozvojové agentury, jmenoval se Podpora tradičního způsobu zemědělství obživy v Tušsku. Záměrem toho projektu bylo oživit horský region Tušsko, a to především poskytnutím materiální, technické a metodické podpory pro rozvoj tradičního způsobu zemědělské obživy. Ta zahrnuje pěstování zemědělských plodin, především tedy brambor a zpracování právě ovčí vlny. A mezi aktivity projektu patří zajištění skladovacích prostor na brambory a dodání potřebné techniky, včetně techniky pro zpracování vlny. Charita ČR v rámci projektu podpořila tradiční způsob zemědělské obživy v Tušsku, čili dá se tam ještě uživit z pozice zemědělce, jako je, jak jste zmínila, pěstitelství brambor, zpracování ovčí vlny a tak dále. Ti, kteří tam prostě chtějí žít, tak uživí se tam tímto způsobem. Uživit se dá třeba právě včelařstvím, které je v Gruzii jednou z nejvýdělečnějších zemědělských aktivit. A rozvoj chovu včel a produkce medu je pro to jedním z důležitých způsobů obživy, zejména v odlehlých oblastech země. Záměrem také projektu je proto přispět ke zvýšení produktivity včelařství v Gruzii zavedením nových efektivních postupů a správné výrobní praxe. Ale záměrem projektu podpory tradičního zemědělství je celkově oživit horský region Tušsko, a to především poskytnutím materiální, technické a metodické podpory pro rozvoj tradičního způsobu zemědělské obživy. A ta zahrnuje pěstování zemědělských plodin, jak už jsem se zmiňovala, brambor nebo zpracování ovčí vlny. A mezi aktivity projektu patří zajištění skladovacích prostor na brambory a dodání potřebné techniky, včetně techniky pro zpracování vlny, a tím vlastně podpora k soběstačnosti zemědělců. Vy jste zmínila včelařství, ochutnala jste zdejší med, máte ráda med? Ráda ho moc nemám, ochutnala jsem ho, ale má opravdu znatelně jinou chuť než ten náš, a také jsem se ho přivezla teda. Ale lze ho nějak charakterizovat, tu chuť, v čem se třeba liší od toho českého medu, jestli je to možné vůbec? No, nemůžu, jestli bych ho asi bych ho přirovnala, když jsem třeba v Thajsku ochutnala luční med, tak bych ho přirovnala k tomu, že je charakteristicky víc podobnej, ten náš je víc cukernatý. Říká Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, se kterou si povídáme o její cestě do Gruzie, a nejenom její, tedy o cestě do Gruzie, kterou absolvovala s dalšími poslanci do Gruzie v rámci projektu vybavení zdejší ambulance v Omalu novými lékařskými přístroji a technologiemi, a samozřejmě i v rámci jeskyní. O tom si budeme povídat po písničce. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač, který je vaším společníkem a provází vás Vítek, který vám přeje příjemný poslech, a po písničce zůstaňte s námi, pojedeme dál. Hezký večer. Krásný dobrý večer, jsme tu opět zpátky po písničce, která nám právě končí. Naším hostem, který nás provází dnešním večerem, je Karla Maříková, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie, se kterou si povídáme o její cestě do Gruzie. Co tvoří hlavní část běžného každodenního jídelníčku zdejších tušů? Když samozřejmě to rozdělíme na to, co jste jedli vy, to k tomu se potom dostaneme, to bude taky zajímavá kapitolka našeho rozhovoru, ale co jedli nebo co jedí samotní tušové?
Tak tradiční živobytí čušské komunity je velmi skromné. Využívají produkty z chovu, skotu, drůbeže, zejména ovcí, tam mléko, mléčné produkty, vlnu, maso a plodiny vypěstované na polích v okolí vesnic, takže brambory, obilí, zeleninu, koření či bylinky. A i běžný život tušů je celkově prostě i to živobytí je skromné. Až na výjimky nemají zdroj elektrické energie a dovoz potravin a věcí denní potřeby je značně komplikovaný. Podnikavější tužové však ve svých kamenných obchodech postupně zřizují skromné pokojíčky pro ubytování turistů. Těm vybavením pokojíčkům se potom ještě dostaneme, jakým způsobem to zařizují. Takže v rámci těch potravin, takže to brambory, maso, skot, drůbež, taky ovce, třeba mléko, mléčné výrobky, obilí, zelenina, koření, bylinky. Takže skladba jídelníčku, jejich jídelníčku je poměrně rozmanitá, bohatá, pestrá, se bychom mohli říci, že? Takže snaží se využívat vlastně to, co vypěstují, nebo ta zvířata, která chovají, tak kompletně zpracovat až po od masa, až po to, co vyprodukují mléko, naprosto všechno. Bohatá, těžko říct, nám může přijít velmi skromná, ale určitě možná, co se té životosprávy týče, jedí mnohem zdravěji než my. Ano, to tak většinou bývá s lidmi na venkově, že ten jejich jídelníček je zdravější než právě lidi ve městě, kteří jsou zvyklí přece jenom na polotovary, které hodí do mikrovlnky po příchodu z práce v 6 hodin večer. Ale kromě místní flory, jaká je tu fauna, zvířata, kromě velkých dravců i třeba šelmy, hrozilo třeba nějaké nebezpečí z napadení, před kterým vás varovali, museli jste provádět nějaká opatření preventivní, bezpečnostní? Tak velcí savci v minulosti a patrně z části i v současnosti dosti trpěli lovem. Přesto se v lesnaté části území stále vyskytuje například medvěd hnědý, vlk, rys. Velmi vzácně je zde jelen lesní a srnec obecný. Pak v otevřených borech na extrémních skalních rénech stále přežívá vzácná a zde původní koza bezoárová. Jeden z významných předmětů ochrany zdejších národních parků a přísné rezervace. Dále zde můžete najít kozorožce dagestánského, který obývá horní alpínské polohy pohoří. Z ptáků pak určitě stojí za pozornost dravci, jako je orel skalní, sub bělohlavý i hnědý, anebo orlosup bradatý. Spíše jak napadení šelmou vám však asi hrozí napadení psem, kteří zde hlídají stáda právě před útokem šelem a dravců. Ona ta zvířata v podobě těch šelem v rámci medvědů, vlků a tak podobně, tak jsou asi velmi plachá, čili když vidí nějaký větší zhluk lidí, tak se mají asi na pozoru, především jak utíkají, že, před lidmi. Je to pár. Kromě nosorožce, ne dost nosorožce, kozorožce dagestánského, tak je tam asi přítomný i pašerák čečenský, ne, asi kromě těch zvířat, ale hrozí větší nebezpečí, byste řekla, v Praze na Žižkově u centra klinika třeba než v gruzínském Tušku asi. No, trochu si říct, že asi jo. A ten pašerák čečenský určitě nebude tak plachý možná, jak ten vlk. Já, ale vlky máme tady taky v České republice, říkali, že se rozmnožují kdesi na Bruntálsku, mám takový pocit, jsem zaznamenal informaci, takže s vlky se tady také setkáme, když také jsou asi velmi plaší. Jak jste v horách přenocovali? Měli jste asi stany, nebo jste bivakovali, nebo v chatkách, nějaký právě v těch domcích, které zařizují místní, skromně samozřejmě pro turisty? Tak přespali jsme v horách dvě noci a bylo to v opravených domech, které fungují jako penziony, jak už jsem se zmiňovala. A topilo se zde jen ve společenské místnosti a nutné podotknout, že i v letních měsících je zde v září v noci opravdu chladno 10 stupňů. K možnosti vyhřívání používají solární panely a vyhřívají především teda teplou vodu a pouze, jak jsem se zmiňovala, my jsme ji měli jen ve večerních hodinách a to také není všude. Penziony zde mají podnikavější tušové, kteří se ve svých kamenných domech postupně zde zařizují skromné pokojíčky pro ubytování a samozřejmě pomáhá jim s ním také Česká rozvojová agentura. Jaké bylo vybavení právě těch pokojíčků nebo chatek, které místní zařizují? Tak je to běžné, jako když se u nás zde ubytujete na nějaké horské chatě. Běžně máte k dispozici koupelnu se sprchovým koutem, toaletou, postel, skříň. Naopak musím říct, že ty pokoje jsou opravdu krásně opravené, ale je to taková, jako taková rychlá oprava, aby to bylo, oni to museli zvládnout za necelý rok, aby to bylo spíš vidět, ale ještě tam zde opravdu hodně co opravovat. Takže takové spartianské vybavení, co třeba
postele matrace vyspané slámou senem, to ne. Neměli, ale všechno samozřejmě, co tam je, tak bylo vybaveno opravdu jako ze dřeva, ne jak u nás, neviděl jste nikde plast. Takže ráno jste měla rozlámaná záda, jak jste si je narovnala, protože přece jenom politici SPD musí mít by nebo by měli být na záda rovná přece jenom. Tak záda jsme rozlámaná neměli, měli dobré matrace, ale co jsme měli, tak měli jsme, to mě překvapilo, díry ve stropě, takže krásně, když pak svítalo, tak prosvítalo světlo. No vidíte, to je romantika, ale potom, když začalo pršet, tak ty díry už moc romantické nebyly. Ale s tím jste se nesetkali, v podstatě pršelo vám tam vůbec nebo nepršelo? Pršelo nám, ale když jsme teda zastihli, když jsme byli zrovna na tůře a byl teda opravdu vydatný, takže jsme promokli. Sušit se tam asi také je poměrně problém, že rozvěšené věci v rámci těch chatek společenských místností, v podstatě tam naprší i těmi dírami dovnitř. Hlavně špatně to schne, jelikož je chladno a netopí se, takže ty věci opravdu špatně vysychají. Možno si pak v té společenské místnosti, kterou jsme měli k dispozici, když se večer topilo, tak bylo možnost si to tam narychlo usušit, pokud to uschlo. Rozumím, ale člověk si koleduje poměrně citelně o nastydnutí. Co třeba příprava pokrmů, jak to probíhalo, jaké jste měli zásoby třeba, protože předpokládám, že jste nebyli nuceni si nějakou tu šelmu ulovit, naporcovat a upéct nad ohněm, to asi ne, že? Tak my jsme sebou žádné zásoby neměli, jak jsem se už zmiňovala, v kamenných domech jsou postupně zřizovány vzhledem k zvýšenému zájmu o turismus takové jakési penziony. A když jsme přespali ty dvě noci a byla nám zde zajištěna i snídaně a večeře. Co obsahovala právě snídaně nebo večeře? Co to bylo za pokrmy? Co to bylo za jídla? Tak především se jednalo o tradiční gruzinské jídlo, různé takové jako plněné těstoviny podobným pelmeňům, akorát trošku vypadají větší. Vývar, polévka, běžná jejich strava. A co vám chutnalo nejvíce a co naopak nejméně? Já teda musím říct, že mě moc teda gruzinská strava nechutnala, ale mají opravdu vynikající sýry. Je znát, že prostě že jsou kvalitní. Když jste těmi sýry byla krmena poměrně dlouho, tak jste se asi těšila na českou kuchyni zpátky. Tak hlavně jde o to, že jak jsou ty sýry kvalitní, tak jsou hodně aromatický. Opravdu z nich cítíte to zvíře. Takže po nějaké době už jsem se skutečně těšila na českou kuchyni. Takže jste to zvíře cítila potom až do Prahy, ještě vám vytanulo na mysli ta chuť. Ještě dlouho potom, co jste přelítala zpátky do České republiky. Že jsem si zakoupila pak sýry na letišti, protože běžně nebylo možno zakoupit, aby byly vákuově zabalené. A ty sýry sice byly také odlišné oproti našim, bylo znát, že jsou kvalitnější, ale už neměly v sobě takovéto aroma jako ty v těch horách. Ano, rozumím. A něco jako gruzínský čaj, jak je tady zvykem, dříve se popíjel gruzínský čaj, to jste tam neměli? Tak čaj tam můžete kdekoliv zakoupit, nebo vám ho připraví. Měli jsme, ale gruzínský čaj zakoupíte třeba už dnes i v Rusku a tuším, že běžně i u nás. Česká rozvojová agentura pořídila majitelům penzionu solární panely, jak jste se zmínila, fotovoltaické články. Navíc společnost Sunnyvet se to podílela na elektrifikaci odlehlých částí, odlehlých regionů Tužska, což mě přivádí k otázce, co elektřina. Je tam běžné si někde nabít notebook nebo mobilní telefon? Tak tento projekt měl za úkol zlepšit životní podmínky obyvatel právě v odloučených regionech Gruzie. A jeho cílem bylo zavedení udržitelných technologií výroby elektřiny ve prospěch místních obyvatel. Notebook nebo telefon si nabijete, ale jak jsem se už zmínila, horší je to právě s teplou vodou a topením. To je zejména pevná paliva a běžně, jak jsem říkala, že teplá voda ve večerních hodinách neteče a k tomu ohřevu právě slouží solární panel. My jsme se tu ještě v mezičase během písničky bavili o tom, že je poměrně snadné v Gruzii zachytit mobilní signál v rámci Wi-Fi sítí na venkově i na venkově, což je v příkrém rozporu poměrně s Českou republikou, kde i poměrně často ve městech, kde by to člověk neočekával, tak ulovit nějakou Wi-Fi síť, která není zaheslovaná a která nějakým způsobem funguje obstojně, tak je poměrně problém. V Gruzii tomu tak tedy není.
Je to tak, není, a není to teda jen v Gruzii, ale musím říct, že i v Kyrgyzstánu nebo v Azerbajdžánu, v Rusku běžně na veřejných prostranstvích zachytíte signál Wi-Fi, ale opravdu kvalitní signál, ne jak u nás, a my jsme v tomto směru opravdu hodně zaostali. Tak vidíte, to zase nějaká věc, kterou opravdu máme co dohánět. Jaké vzdálenosti jste museli překonávat pěšky? Přece jenom dostupnost vozidly tu je asi značně obtížná, stížená, možná až nemožná, nebo skoro až nemožná. Tak vzhledem k tomu, že ten náš čas byl opravdu velmi omezen a problematický terén je dlouhý 70 kilometrů, tak ten jsme absolvovali vozem, jak jsem se už zmínila. A pak v Horním Omalu jsme měli naplánovanou jen takovou menší túru, která byla vzdálená přibližně 2 kilometry. No vidíte, vy jste tedy turisti všude autem a maximálně 2 kilometry chodíte. Dochází tu k nějakému rozsáhlejšímu ničení krajiny v souvislosti s rozvojem komfortu civilizace, zvyšujícími se nároky lidské činnosti, nebo tu mají ráj, řekněme, ilegální těžaři dřeva, případně pytláci, o těch pašerácích jsme mluvili, teď spíše pytláci, dochází tam k něčemu podobnému v těchto regionech, chráněných oblastech? Tak dřevo těží i místní, aby mohli topit, a nároky se samozřejmě zvyšují s větším nástupem turistů a s rozvojem turistiky. Viditelně hromadí se především plastový odpad a do prostředí začínají volně odtékat odpadní vody z koupelen a praček. Opomenout nelze ani problémy se znečištěním zdrojů pitné vody hospodářskými zvířaty, ale někdy i turisty, a zanedbatelnou infrastrukturu využívanou místními obyvateli a návštěvníky. Ilegální těžbu dřeva či pytláctví. Co se týká té těžby dřeva, tak místní se samozřejmě snaží být šetrní, ale jak se ten turismus postupně zvedá, tak samozřejmě ty nároky jsou čím dál větší. Mají zdejší obyvatelé, to mě teďka právě napadlo, mají zdejší obyvatelé možnost zasahovat do rozhodování, do kompetencí, které o jejich krajině učiní místní samospráva, místní úředníci, kde přece jenom ti úředníci nemají takový vztah k té krajině, nevědí, co je pro ní dobré a tak dále, protože v ní nežijí, nemají to sepětí. A jak si vstupují do přirozených práv těchto starousedlíků, dochází tam k něčemu podobnému, že by v podstatě oni nemohli rozhodovat, co se s tou krajinou bude dít dál, jak se bude rozvíjet? Tušové měli možnost se k těm problémům vyjádřit. Ty, co se vyjádřili, se zmiňovali minimálně nebo úplně, že schází komunikace ze strany okresního úřadu a zejména zprávy zdejšího chráněného území. Přestože tušové nejsou ze zákona vlastníky půdy, cítí ke svému kraji silnou vazbu a oprávněně se považují za jeho přirozeného správce a domáhají se svými právy při rozhodování o správě a péči chráněného území, stejně jako o přidělování financí, které by měly být přednostně využití pro uchování hodnot a rozvoje toho Tušska. Jenom v krátkosti, Česká geologická služba se podílela na průzkumu hodnocení náchylnosti k sesouvání hornatých částí Gruzie, například u ohrožených sídel, mezinárodní silnice a energovodů. Dochází v oblastech, které jste navštívili, k častým třeba sesuvům půdy, která ohrožuje třeba ty vesničky a sídla zdejších tušů, kde třeba dochází až ke ztrátám na majetku nebo dokonce na životech, což je větší tragédie? Tak tato oblast je na sesuv půdy velmi náchylná, proto díky projektu, o kterém se zmiňujete a do kterého byly zapojeni experti z České geologické služby, dochází k omezení dopadů přírodních katastrof obdobného charakteru, které postihlo Tbilisi například v roce 2015. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, je naším dnešním společníkem, která nás provází dnešním vysíláním. A my si povídáme o cestě do Gruzie. My jsme tu řešili věci ohledně zdravotnictví, ohledně jejich cest potom v rámci tur po Omalu, po regionu Tušska, a po písničce se podíváme v posledním našem vstupu na jeskyně. Takže zůstaňte s námi, bude to velmi zajímavé. Svobodný vysílač vás provází dnešní večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce pokračujeme dál, hezký večer. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, je naším dnešním hostem, která nás provází na svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, a my si povídáme o její cestě do Gruzie, kterou absolvovala před zhruba jedním měsícem.
měsícem. V Gruzii bylo prováděno, a to se dostáváme právě k dalšímu tématu, které jsme slíbili, že začneme před písničkou, takže k tomu právě dochází. V Gruzii totiž bylo prováděno v měření a monitoring mikroklimatických poměrů v jeskyních v Gruzii. Zkušební monitoring byl zahájen už v roce 2015 a podílela se na něm zpráva jeskyní České republiky. Zkuste nám vysvětlit, paní poslankyně, v čem je ten monitoring mikroklimatických poměrů v gruzínských jeskyních prospěšný? Co nám to může přinést a co může přinést Gruzii? Tak v rámci projektu opět České rozvojové agentury v Gruzii, projekt se jmenoval Zvýšení efektivnosti řízení jeskyní chráněné oblasti IMRETY, který řešili odborníci, pracovníci správy jeskyní České republiky, a bylo zde mimo jiné plánováno zavedení trvalého monitoringu mikroklimatických poměrů ve vybraných jeskyních. Úkol se podařilo realizovat již v roce 2015, ve kterém byl zahájen zkušební režim monitoringu, a v V posledních letech jsou již dostupné ucelené soubory výsledků měření a správce jeskyní tak má vlastně k dispozici důležité podklady pro efektivní péči a ochranu tohoto podzemního přírodního dědictví Gruzie. Jeskyní mikroklima patří ke specifickým složkám podzemního prostředí. Pokud není výrazně ovlivňováno antropogenními vlivy, bývají jeho hodnoty velmi stabilní, protože se vyznačuje schopností se během krátké doby vrátit do původní dlouhodobě stálých hodnot. A uvedená zákonitost platí i v případě veřejnosti zpřístupněných jeskyních, kdy během turistické sezóny dochází k drobným výkyvům, především k opakovanému nárůstu teploty. A správa jeskyní České republiky se již řadu let zabývala monitorováním jeskyního mikroklimatu, a to jak ve veřejnosti přístupných oblastech, tak i v některých nepřístupných jeskyních. A sledování veličin jeskyní ovzduší slouží k bezpečnosti a provozu, vědeckému poznání a pak ochraně samotných jeskyní. Jak vlastně vypadá ten systém jeskyních prostor v Gruzii, když bychom to měli porovnat s jeskyněmi v České republice? Jsou zhruba stejné, mají, řekněme, majestátnější krátníkovou výzdobu, mohutnější domy, chodeb, nebo se třeba vyznačují něčím, co jeskyním v České republice chybí, nebo jak byste je popsala, když jste je navštěvovala? Tak my jsme navštívili pouze Prometovu jeskyni, která je druhou veřejnosti zpřístupněnou jeskyní a s podobnou roční návštěvností jako Sataplia, ale je mnohem větší. Stává se ze spousty mohutných domů, chodeb s délkou několika kilometrů. A protéká zde podzemní potok. Na konci prohlídkové trasy na turisty čeká krátká vodní plavba. A těžko ale srovnávat, jestli jsou ty naše hezčí. Má to prostě své kouzlo. Kolik kilometrů jeskyněmi jste prochodili? Ježiš, teď jste mě docela zaskočila, teď nevím, kolik to má kilometrů přesně. Možná stovek metrů, ne? Kolik kilometrů to má, stovek metrů určitě ne, dá se nachodit, ale neřeknu vám teďka přesně kolik. To nemáte odkrokované. No, nenosím s sebou krokoměr, bohužel. Tak třeba příště. Ale my se tady samozřejmě můžeme bavit o těch teplotách, které jste zmínila, které bývají v jeskyních prostorách stabilní a k jejich výkyvům dochází právě pouze během turistické sezóny vlivem četných návštěv právě těch mnoha turistů. Jak moc tyto výkyvy narušují uchování přírodních nebo přírodního dědictví v jeskyních, které jsou těmto výkyvům vystavené? Tam to je asi velký problém, se kterým se setkávají právě speleologové, kteří láteří na to, že ti turisté v naší samozřejmě jak vydechují teplo, že tak. Samozřejmě stává to, že ta jeskyně se ohřívá, ale není to asi tak markantní, že? Tak dochází k drobným nárůstům teploty řádově v desetinách stupňů Celsia a jsou způsobené provozem jeskyní a velice v krátké době se dostávají do původních hodnot zase. Koncentrace CO2 narůstá v přírodních podzemních prostorách během letního období podobně jako v České republice v souvislosti s vegetační aktivitou na povrchu. Hodnoty se pohybují v setinách až desetinách procent, což jsou hodnoty srovnatelné s měřením hodnotami v jeskyních v České republice. Jaká vlastně byla teplota v těch jeskyních, ve kterých jste se pohybovali v rámci té Prometeovy jeskyně? Protože v některých jeskyních jsem se dočetl, že byla teplota 4 stupně Celsia, v některých zase 15 stupňů Celsia, čili ten rozestup je poměrně značný. Tak jak to bylo u vás? Protože vy jste jednak měli chladno v těch domečcích, kde jste si nemohli ani pořádně topit, takže jste toho měli málo, museli jste ještě do chladných jeskyních. Tak jak to tam bylo?
Nejdřív se byli v těch chladných jeskyních a pak v těch chladných domečkách. Ale my jsme navštívili pouze Prometeovu jeskyni. A vzhledem k tomu, že jeskyně Prometeus má řadu částí veřejnosti nepřístupných a v jeskyni je monitorována jen jedna z nich. Jedná se o paralelní chodbu s chodbou veřejnosti přístupnou, která končí jezerem. Oproti veřejnosti přístupným prostorám se projevuje jako statická. Teplota zde kolísá výrazně méně než v dynamických částech jeskyně a pohybuje se v rozmezí 14,9 až 15,2 stupní Celsia, což není zas takové chladno. No, to je celkem v pořádku. Já myslím právě, že v jeskyních v řece Punkvě, tak mi úplně vypadlo jméno, kde je řeka Punkva? Macocha. Tak tam je ta teplota, myslím, že 10 stupňů, nebo ještě snad méně, takže to je celkem ještě ucházející těch 15 stupňů v Gruzii. Ještě to je docela příjemný v tom letním období. Musel jste se hodně teple obléci právě při vstupu do těch jeskyní? Doporučovali vám tam právě nějaké hodně teplé oblečení? Tak byli jsme běžně oblečení, doporučuje se mít samozřejmě pevné boty, dlouhý rukáv, zvlášť pokud je venku zrovna v letním období teplo, ale jinak není tam zapotřebí nějaké speciální oblečení. Takže jste se moc nespotila v rámci té namáhavé chůze, přece jenom vzhledem k té teplotě, takže se člověk moc nespotí v té jeskyni. Určitě ne, naopak ta teplota je docela příjemná. Probíhá nějaká spolupráce mezi českými speleology a gruzínskými na bázi třeba nějaké výměny nebo sdílení dat, informací a tak podobně? Tak díky projektům České rozvojové agentury došlo k zlepšení správy a provozu jeskyní prostřednictvím vytvoření metodické dokumentace pro organizace a řízení. Došlo rovněž ke zvýšení kvalifikace a odbornosti jednotlivých zaměstnanců v oblasti údržby nově vytvořených moderních infrastruktur. Efektivní řízení chráněného území zaměřené na ochranu a prevenci rarit spolu s rozvojem ekoturismu šetrného k životnímu prostředí by se měly stát do budoucna prostředkem pro rozvoj místních malých a středních podnikatelů nabízí servisní služby pro potenciální návštěvníky. Počítá se s tím, že by se třeba v jeskyni mohlo i potápět v rámci turismu. V roce 2013 byly předány vlastně všechny provozní dokumenty, včetně návštěvního řádu, příjemci a projekt byl ukončen. Co se kromě teploty a vlhkosti měří dále třeba v jeskyních? Má třeba vnitřní prostředí jeskyní vliv určitá koncentrace kyslíku například? Měří se teplota a vlhkost ovzduší, měří se plyny, koncentrace CO2 narůstá v přírodních podzemních prostorách během letního období, podobně jako v České republice v souvislosti s vegetační aktivitou na povrchu. Hodnoty se pohybují v setinách až desetinách procent, což jsou hodnoty srovnatelné s měřenými hodnotami v jeskyních v České republice. Jak jsem se už několikrát zmiňovala, navštívili jsme pouze Prometeovu jeskyni, kde v letních měsících na prohlídkové trase v jeskyni dosahuje koncentrace oxidu uhličitého žádná celá 1 až žádná celá 3%. Pokud nás poslouchají nějakí fanšmekři speleologové, tak samozřejmě jsou to pro ně celkem zajímavá cená data, ale běžnému posluchači to asi moc neřekne. Pojďme se možná podívat na něco méně odborně fundovaného. Co se týče těch jeskyní, navštívili jste třeba v rámci té Prometeovy jeskyně, tak navštívili jste třeba nějaké jiné prostory, třeba, které nejsou běžně veřejnosti přístupné, nebo jste navštívili pouze prostory, do kterých můžou zavítat i turisté? Vzhledem k tomu, že jsme byli opravdu velmi časově omezení, tak jsme navštívili pouze Prometeovu jeskyni a pouze ty části, které jsou přístupné veřejnosti. Vy se pohybujete spíše v labirintech poslaneckých budov než v labirintech jeskyní. Podstoupili jste třeba předtím nějaký bezpečnostní kurz nebo školení, jak se vlastně v jeskyních pohybovat tak, aby nedošlo k nějakému zbytečnému poranění nebo zlomení končetiny a tak? A nic takového nebylo potřeba, jako jsme navštívili opravdu jen části přístupné veřejnosti a je to jako když navštívíte jeskyně u nás v České republice. V takovém případě, kdyby třeba došlo k nějakému poradění, tak by vás jistě rádi ošetřili v Omalu. Nebylo to takové vaše pojistka nejprve vybavit tu ambulanci, abyste si zajistili případně moderní zázemí, pokud by došlo k nějakému poranění třeba nebo tak? Já si nemyslím, že něco takového bylo potřeba, ale vzhledem k celkovému programu byla právě ta delegace složena z členů, pro které nebyl problém celý ten program absolvovat. Vzhledem k vašemu zdravotnickému zaměření, tak máte jistě nějaký kurz rychlé pomoci a se vypořádat s nějakým problémem v rámci zlomení na tak. No tak nevím, kdyby došlo na zlomeninu, jestli bychom se s tím vypořádali sami.
Lékárničku sebou nenosíte, že? Nenosím. Jako zdravotní sestra bývala. Byla jste podrobná nějaké zatěžkávací zkoušce fyzicky náročnému pohybu, který by vám dal skutečně velmi zabrat v rámci těch jeskyní, ale když jste teď říkala, že to vlastně byly schodné trasy, které absolvují i turisté, tak tam žádný problém asi nebyl, že v rámci namáhavé chůze nějaké. Není, akorát je nutné mít opravdu pevnou obuv, protože bývají třeba to schodiště, které je tam uděláno, po kterém scházíte, bývá kluzké, ale jinak nemusíte mít žádné speciální vybavení, nic takového. My jsme se bavili o tom Wi-Fi signálu, který je téměř všude přítomný v gruzínském venkově. V jeskyních předpokládám, že jste žádnou Wi-Fi ani nelovili. Přiznám se, že jsem ji ani nehledala, takže nevím, jestli tam je. Jasně, možná by nás to i překvapilo, celkem zajímavé, mě by to možná ani nepřekvapilo. Ale s jakým vybavením jste vstupovali do labirintu jeskyní, kromě tedy nezbytných svítilen, měli jste k dispozici třeba i nějaké další přístroje, které by váš pohyb usnadnily? Když si teda nedovedu představit v tomto okamžiku, jaké přístroje by to mohly být, kromě těch svítilen? Tak svítilna není zapotřebí, protože tam ten prostor je osvětlený teda barevně, takže když si prohlížíte třeba na internetu obrázky té prometové jeskyně, tak máte pocit, že ty krápníky jsou barevné, ale je to nasvícené barevnými světly. Není zapotřebí žádné speciální vybavení, jak jsem se zmínila, je dobré mít pevnou obuv, počítat s nižšími teplotami, než jsou v letním období venku, a tomu přizpůsobit také oblečení. Tak, blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Já se vás ještě zeptám závěrem, co jste si kromě zážitků, zkušeností a četných fotografií a ještě toho medu, tedy, který jste si přivezla, a možná toho sýra, který jste si koupila na letišti, tak co jste si dovezla z Gruzie, když jste mohla mít do letadla jenom zavazadlo o maximální váze 32 kg, limitovalo vás to silně? Tak jenom myslím si, že 32 kilometrů je dostatečně velkorysý limit váhu zavazadla a přizpůsobuji požadované váze vždy, když někam cestuji. Většinou spíš k sobě vozím dárky teda blízkým. Tentokrát jsem přivezla specialitu, která se v Gruzii nazývá kurkela. Jde o gruzínské národní jídlo. Jde o ořechy máčené ve šťávě. Většinou to bývá v hroznové šťávě. Pak jsem si přivezla, jak jsem se zmínila, vynikající ovčí sýr, který jsem zakoupila na letišti Jamet. Jelikož chcete, nepožívám alkohol, ale Gruzie bývá nazývána kolebkovina, tak na tomto základě jsem také vezla víno. Sice jsem se trošku obávala, aby kufry, které nám pak přijížděly na letiště Václava Havla, nekrvácely, jelikož šlo o červené víno. Naštěstí nikdo neměl žádný problém. Možná jste víno velmi opatrně a velmi obezřetně zabalila do oblečení vašeho, že? Přesně tak, a říkala jsem si, které oblečení obětuju. Které jste nakonec potom obětovala? No, naštěstí se nic nestalo, takže žádné jsem neobětovala, že jo? Bylo v pořádku. Jasně, samozřejmě. V rámci těch věcí dělala jste si třeba cestou tam nějakou rezervu, abyste měla cestou zpět prostor na věci, které jste si plánovala nebo chtěla dovést právě z Gruzie? Většinou nikdy neplánuji, co dovezu, ale vždy s něco svým blízkým přivezu, také přizpůsobuji požadované váze zavazadla dané tou danou leteckou společností. Už jste ochutnala mimochodem to gruzínské víno, jaké je chuti? Já jsem ho teda ochutnala v Gruzii a přiznám se, že jako, jak nepiju, tak nemám tu potřebu a použila jsem to jako dárky pro své blízké. Jaká to pro vás byla zkušenost, protože vy jste navštívila, jak jste zmínila, Ázerbajdžán, Kyrgyzstán také nedávno, k tomu se možná také ještě dostaneme příště, ale pokud byste měla závěrem porovnat tyto dvě sousedící zakavkazské země, Ázerbajdžán, Gruzie, jsou zhruba na stejném vývoji, co se týče, řekněme, ekonomiky, sociálních služeb, dopravy, školství, zdravotnictví, prostě takové ty klasické běžné parametry, podle kterých hodnotíme úroveň vyspělosti státu. Tak jak byste tyto dvě země hodnotila nakonec v rámci porovnání jejich? Tak Azerbajdžán je mnohem bohatší země oproti Gruzii, což je vidět v rozdílu životní úrovně i ve velkých městech. Mimo město na vesnicích je vidět propad životní úrovně stejně v obou zemích, jak v Azerbajdžánu, tak v Gruzii.
Azerbajdžán je díky ropě ekonomicky naprosto nikde jinde. Gruzie se zase naopak může pyšnit kouzelnou přírodou. Když bych srovnala bezpečnost, tak to se týká bezpečnosti, tak nikde jsme se necítili v ohrožení. Asi bezpečněji bych se cítila na ulici třeba v Azerbajdžánu, v hlavním městě Baku, než třeba v Gruzii v Tbilisi. Ale jak říkám, nikde jsme nezaznamenali žádný rozdíl, že bychom byli v ohrožení. A ten rozdíl těch dvou zemí je dán ekonomicky, že Azerbajdžán je mnohem bohatší země. Ale jakmile vyjedete za velká města na vesnici, tak ten propad je tam opravdu také znatelný. Vypravila jste se třeba do Gruzie znovu, anebo jednou a dost? Stačilo to? No, přiznám se, že to třeba nebude destinace, kterou bych chtěla každý rok navštěvovat, ale je to dáno i tím, že my jsme v té zemi strávili týden a za tu dobu člověk se nestihne pomalu ani aklimatizovat a už zase odjíždí a než to všechno vstřebá, tak je už zpátky doma v České republice. Určitě bych se tam chtěla znovu podívat, ale neříkám, že tam za měsíc pojedu zase. Hovořila Karla Maříková, poslankyně Hnutí Svoboda a přímá demokracie, která byla naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Karla Maříková absolvovala cestu do Gruzie v rámci projektu vybavení zdejší ambulance v Omalu novými lékařskými přístroji a technologiemi v rámci sanitního terénního vozu a tak podobně. To jsme měli všechno možnost slyšet a zároveň podnikl túru i v rámci jeskyního komplexu Prometheus, který právě je v Gruzii a se kterým spolupracují i čeští speleologové. Tak to by bylo všechno. Paní poslankyně, by vám děkujeme, že jste si na nás udělala čas a těším se, až podniknete třeba nějakou zajímavou cestu příště, že se opět setkáme před mikrofonem u mikrofonu Svobodného vysílače. Děkuji za pozvání a zase někdy naslyšenou. Toto i ostatní vydání pořadu Svobodného vysílače si můžete stáhnout buď v našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz a nebo můžete zavítat na náš YouTubeový kanál, kde můžete odebírat naše vysílání a tím pádem nic nezmeškat z toho, co odvysíláme. To by bylo vše. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju vám zároveň příjemně strávené okamžiky při poslechu dalších z pořadů Svobodného vysílače a budu se s vámi příště opět těšit. Naslyšenou, hezký zbytek večera.